tady končí tvůj svět a začíná ten můj. Kouby jsou závodní saně používané pro zimní sporty. Od roku 1992 se účastnili v tomto sportu i časnosti jako Karel Dostal, Jan Kobiár a Roman Komolik. Ráda bych vám tedy představila náš tým Kouby. To bylo dobrá. Udělám cokoliv pro jeden jediný náš.